že náš kolega Vítě drží už šestý den hladovku před úřadem vlády. Takže jestli se chcete někdo přidat a nesouhlasíte s tím, co se děje v naší zemi a máte pocit, že byste ho mohli třeba na jeden den podpořit, tak tam běžte, běžte před úřad vlády, kde máme ozvučený auto. Kde máme ozvučený auto. Tady kamarád Zigi Horvát vám zaspívá písničku, protože my nevíme, co s náma policie dneska udělá. Jelikož to kamarádi na magistrátu s politickýma figurkama plánujou tak, aby nám zavřeli ústa mediálně. Takže vážení, chci vám říct, že tady Zigi zaspívá a pan Mareš tady rozjede to, co tady lidi čtou. 17 požadavků skuteční demokracie, budoucnosti, která si myslím, že by měla být v celém světě. Takže já předávám tady slovo. Prosím, tady není potřeba prosit, tady stačí myšlenka. Takže kytaru už tu máme taky. Začínali jsme v 10 hodin, je to dnes takové zatím neformální a s policií se neustále tady přeme o to, jestli platí to, co magistrát vydal nám na papíře, čili že je to od 10. do 16. hodiny, nebo to, co jim přikázali, že nás mají ve 3/4 na 2 zrušit. Taky mě tu kdysi rušili. Vedl to nějaký kotrouž, tu akci. Dneska sedí za korupci. Demokracie rozkvétá s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, co nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, co pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Prpláme spolu u píva, jak prplali jsme vždycky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 5. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 5. Co se to stalo, vždyť aniž by udeřil hrom? Radosti ubývá, jako když umírá strom. Probuď se, národe, probuď, vždyť do kávač spíš. Jediný lísteček na lípě neuvidíš. Je potřeba vytáhnout z nás peníze, které zpronevěřil, rozkradl a roznosil svým kamarádům na magistrát šéf městské policie Kotrouš. Říkají mi Franta Čutora. Měl jsem doma exekutora. Takového nobl pána, nechal mi jen kousek lana. Netřeba mi volat doktora. Takového nobl pána, nechal mi jen kousek lana. Netřeba mi volat doktora. Jeden tomu chvíli nevěří, když stojí z druhé strany u dveří. Jen vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes v něm někdo jinej večeří. Vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes už patří čísi netéři. Z obrubníku před Kauflandem pozoruju svět, jak s ním kola trhu otáčí. Těžko někdy padlý anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. A hele Věrka, kdysi rudej květ, mi skotval do 85.
po vůli všem kádrům byla, a když se krása vytratila, nezbyl nikdo, kdo by Věrču zved. Po vůli všem kádrům byla a ulice jí v jenem zbyla, když prdelí se otočil k ní svět. To Péďa, to je jinej kavrňák, dával fízlům pěstí na frňák. K 18 za husáka přidal 6 za 2 paka, co ho svezli v nějakých fakturách. K 18 za husáka přidal 6 za 2 paka, když ho svezli v nějakých fakturách. Z obrubníku před Kauflandem pozoruje svět, jak svým kole trhu otáčí. Těžko někdy padlý anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. Zmrzlý s partou karton cucadlim, to jsme kurva pěkně dopadli. Samec s kosmetickou vadou už nám po barácích kradou, když už republiku rozkradli. Děkuji vám a předávám slovo tady klukům, kteří dělají to, co jsem dělal já před 10 lety. Neříkám to proto, že bych chtěl se zdůraznit, jak jsem byl první, ale protože jsem šťastný, že někdo má tu energii a jde do toho opravdu srdcem. A nevěřme nikdo z nás tomu, že člověk sám nic nezmění. Sám jsem vylezl na tohle auto a už je nás tady kolem 200-300. 200-300 lidí, když zvedne svůj hlas, tak nás za chvilku budou miliony, jak říkali komunisti. Ale tady je potřeba zaplnit náměstí tak ze třetiny, mít člověka s jasnou vizí a do rána máme vymalováno. Hodně štěstí. Takže já děkuju Zigimu, protože to není zpěvák jenom zpěvák, ale to je srdcař a člověk, který do toho jde, protože ví, proti jakým mafiánům teďka bojujeme. A já bych chtěl doplnit tu písničku, že co nás čeká jenom na nás. Jestli se necháme bičovat těma, kdo rozkradli tuhle zem, a necháme se oblbovat těma jejich tripartitama a tím, že se scházejí, aby si podali ruce v drahých kravatách a kvádrech. Ty lidi, my jsme jim úplně ukradený. Těm lidem na nás nezáleží, vážení. Ty se scházejí a když jsem jim říkal, vážení, víte, že tady tu zem ruinujete vašima zákonama už 22 let, tak oni koukají do země. Oni utíkají před tou pravdou, protože se jí bojí jako čert kříže. A já bych vám chtěl říct, že my jsme minulý pátek podali oznámení o tom, že bude dnešní akce a v podstatě jsme nedostali od policie ani od magistrátu žádnou zprávu o tom, že by to mělo být. To znamená, že jsme čekali, že není problém. Samozřejmě je problém. Minulé ta akce, jak tady byla před náma, cizinci tuším, ze Sýrie, díky, já zapomínám jména. Takže ty ze Sýrie, magistrát jim to dal těsně před náma, oni se nám omlouvali, že za to nemůžou. Takže děkujeme pražskému magistrátu za to, že to je banda, která, jednou věřím, bude mít následky za to, co páchají. Já chci říct jednu věc. Dneska jim zase útek jeden gauner, takže policie je naprosto zesměšněná, protože jsou mezi nimi kolaboranti, kteří nechají utíkat ty, kteří tady pro politiky kradou těžké peníze. A chtěl bych říct k tomuhle, vážení, oni mu tomu člověku ani neodebrali krev, aby ho mohli pak soudit. Jo? To je prostě naprosto k smíchu a já být policajtem, tak se tady přidám a stoupnu si sem a možná si sednu na zem, protože bych nechtěl být před celým národem za hlupáka. To si myslím, že by ty policajti měli udělat a to i s Antipkou vlídního týmu. Je to hrozný. Je to hrozný, co s váma dělají vaši přátelé, vážení. Stydím se za to, co tady v té republice máme. Ne za vás, protože jste obyčejní lidi a máte doma děti, ale za ty, kteří to tady vedou. Za ty podvodníky a gaunery, kteří tady chrání ten systém. A já vám něco řeknu ještě jiného. Já bych navrhoval, aby jsme šli tak, jak tady jsme, aby jsme šli k... Hledám klíče. Aby jsme šli k úřadu vlády podpořit kamaráda Víťu, který tam drží hladovku. Aby jsme šli za ním a potřásli mu rukou. Protože vážení, média o tom mlčí. Tam, když přijede televize, já jim říkám to, lžete doma svým dětem stejně jako celému národu.
A oni koukají do země a chodí stejně jako ty politici. A mě je z nich do breku, protože když vidím, že ty lidi nemají srdce, oni se bojejí. Oni se strašně bojejí pravdy. A to je to, co nesmíme dopustit. Aby se lidi báli říct pravdu jenom proto, že mají úvěr, že někdo vyhodí z práce. Protože teď přišla teprve totalita. Tady nebyla totalita. Teď přišla totalita ekonomický a finanční mafie. Vážení, teď. Ukažme, že máme srdce. Přijďme za tím člověkem. Potřesme mu rukou. Skloňme se před jeho odvahou. Ale nejenom to. Ti z vás, kteří na to mají, skutečně nastupte 24-hodinovou hladovku a buďte solidární. O něm už píšou světové agentury. Naši mlčí. Pokud tedy přijdete a budete s ním, dneska je tam sám, představte si, že tam bude 10 lidí, 20 lidí, 24 hodin to vydržíte, ale něco takového neprojde bez pozornosti lidí. Neprojde to. Svět se na nás dívá. Zkusme tu oběť udělat. Kdyby to bylo na mě, jsem tam hned s ním, ale my musíme obstarávat ty webové stránky. My nemůžeme, já řeším obrovské množství e-mailů. Obraťte se na mě lidé z celé země. Lidé, pomozte. Pomozte nám. Nežádáme po vás tak mnoho. A přeci je to něco ze srdce. Něco, co nedá nikdo, kdo to srdce nemá. A ten, kdo tam vedle něj si sedne a počká těch 24 hodin, jednou bude na to hrdej. Dobrý den, lidi. Jsem rád, že jsme se tady sešli. Dokonce jsem moc rád, že jsme se tady sešli v časovém předstihu, aby jsme se mohli seznámit, aby jsme věděli, kdo jsme, odkud jsme a kam jdeme. A stala se ta věc, jak už tady říkali kamarádi ze skutečné demokracie a kolegové a přátelé. Došlo k tomu, že tento prostor je vymezen skupinou pro alt, doslova panem Majíčkem. My se nemáme rádi, protože my jsme proti politickým stranám. Pan Majíček je z hnutí pro alt a dal veřejně vlastně i písemně najevo, že se s náma nehodlá bavit, protože bychom mohli svými myšlenkami narušit jeho myšlenky a tak dále. Takže já jsem na to zvyklý, že tam, kde se začne mluvit o tom, že jsme proti politickým stranám, striktně bez výjimky, se v těch alternativách začínají objevovat lidé, kteří mě začínají nadávat, urážet, vysmívat se, dokonce mě považují za blázna. Takže já vás teďko poprosím, tato akce měla končit ve 45, protože jsem se o tom dozvěděl v 50 a s policií jsem se s tímto dokladem seznamoval určitou dobu. My nejsme ti, kteří chtějí porušovat zákony této země. My nejsme ti, kteří chtějí násilí. My chceme, aby v této zemi byla skutečná demokracie. My nechceme převrat. My chceme skutečnou demokracii. V demokratickém světě reál demokraty. To chceme my a o to nám jde. Takže jsem rád, že jste se tady sešli v sobotu. Svítí nám tady pěkně sluníčko. Jsou tady lidé na zastávce, jsou tady lidé po Praze. Pojďme se pochodem, ne pochodem, ale pojďme se procházkou. Každý z vás podívat na toho kamaráda, který tam sedí už šestý den, drží hladovku. A pojďme si o tom popovídat tam před ten úřad vlády, aby jsme tady nerušili skupinu, která je nápomocná i politickým stranám a tak dále. Takže omlouvám se, ale
tři dny, čtyři dny mluvení a další vyjednávání mi vzalo trošku hlas, takže jsem se kulíroval. Takže tímto bych tuto akci tady ukončil jako svolavatel. Miloš vám k tomu ještě řekne, jako člověk, který je kamarád, bratr a zároveň je i zmocněncem této akce, to znamená, je i on osobou oprávněnou a to je tak všechno ode mě. Přeju vám hezký den a hezkou procházku. Já už jsem neviděl orloj z té druhé strany, ani nepamatuju, myslím si, že vy taky. Takže se podíváme, jak vypadá orloj, podíváme se na to, jak to staroměstský náměstí s tím pomníkem mistra Jana Husa vypadá, podíváme se na to, kdo to byl, co hlásal a když začal mluvit k lidem, tak ho poslouchala hrstka. Ale když šel do Kostnice bojovat za naše práva, tak ho provázeli davy, vyprovázeli ho davy lidí, takže pojďme si tu historii připomenout. A já bych to ukončil československou hymnou potom naší. Takže Miloši, rozluč se. A... Takže vážení, já chci říct jednu věc. Víte, Slávek Popelka je od té doby, co se s náma rozkmotřil a co nás opustil. Mně to není líto, že nás opustil, protože pro mě je to kolaborant, který zradil i této země, aby rozbil jednotu, která zde vznikala. Tito lidé jsou vychováváni tímto mafiánským systémem, aby zastavili v dobách, kdy padá ekonomika, lidé přicházejí o své majetky, aby zastavili cestu ke skutečné demokracii. Takže já jsem rád, že jsme oddělili zrno od plev a že kolaboranti neudělali svou práci tak dobře, jak měli, protože já věřím, že teďka půjdeme domů. Máme tady nový webový stránky, protože ty starý nám napadli hekři a zablokovali je. Takže www.sk.de.cz, tam hledejte všechny informace, tam budeme zviditelňovat naše akce, které se budou dít. My popravdě ještě nevíme, co se bude dít dál, jaký akce nám povolila policie nebo magistrát a tak dále. Takže budeme se snažit vás maximálně informovat. Já věřím tomu, že brzo prolomíme i mediální tmu, protože neustále se mluví jenom o tom, že Slávek Popelka, Holešovská výzva, ale neřeknou, kde je druhý myšlenkový proud, který vlastně Slávek Popelka vytvořil. My jsme žádný nevytvářeli od začátku. Takže vážení, věřte, že proto, že říkáme to, co říkáme, že proto nejsme v televizi a nebudeme tam tak dlouho, dokud prostě tu mediální tmu nezlomíme. Takže já poprosím Josefa Zvukaře o československou hymnu a pojďme za Víťou. My tady ještě uděláme nějaké projednání mezi těma lidma, co se chtějí aktivně zapojit z těch oblastí další naší země. A půjdeme na to vážení, přijedeme tam za váma. Takže díky moc, mějte se hezky, naschledanou. Protiústavním právu. O tom, co bude příště, si řekneme, my vám to dáme vidět přes webové stránky, protože
ta politicko-mediální mafie pracuje velice dobře, ale na nás nemá vážení, na nás nemá.